Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na odpolední části konference Open Alt. Je mi velkou ctí, že můžu přivítat naše první poobědové řečníky, a tím je Lukáš Šalamoun a Jiří Psota. A jejich přednáška, nebo jak to nazvat, jejich řeč bude na téma, jak získat červený klobouk. Dámy jistě ocení muže v červených kloboucích, protože to může znamenat láska. Ale může to také znamenat něco jiného. A co se skrývá pod tajemným červeným kloboukem, to už nám poví Jirka s Lukášem, kterým teď právě předávám slovo. Pánové, je to vaše. Díky moc, Jirko. Ty brio, takový introduction jsem dlouho neměl. Tak super. A vítám všechny, jsem rád, že se můžeme vidět aspoň virtuálně. Samozřejmě nás mrzí, že to nemůže být in person, ale jsem rád, že to zvládneme aspoň tímto způsobem. A co od nás můžete očekávat je, že se budeme bavit nejenom teda tady o tomhle klobouku jako takovým, ale víceméně o všem, co je kolem Red Hatu a jak funguje výběrový proces, jak přemýšlí rekruter, a jakým způsobem vlastně probíhají interviews a co všechno můžete očekávat, jak dlouho to trvá, jaký jsou kritéria a podobně. Já jsem vlastně Lukáš Šalamoun, jsem rekruter pro Red Hat 1,5 roku a zabývám se převážně technickými rolemi kolem technického supportu, DevOpsu. Většinou se soustředuju na systémové administrátory a případně DevOps inženýry. Rád bych ji tady uvedl mého kolegy Jirku Psotku, který je výborný právě, určitě ho asi znáte z nějakých meetupů, je buď vytváří přímo sám, nebo spolu vytváří různé meetupy tady v Brně kolem Red Hatu a open source community. Nejznámější, aspoň pro mě, je teda jeho pivo. Zabývá se hlavně quality engineeringem a automatizací, případně technickýma a writerama. Takže, aby jsme se do toho hnedka vrhli a skočili jsme na to, vlastně jakým způsobem Red Hat funguje, to si myslím, že je asi nejlepší na ukázání příkladu spoluzakladatele Marka Ewinga. Nevím, jestli jste o něm slyšeli, ale ten vlastně jeho celý příběh je jen úplně úžasně inspirativní v tom, jak vlastně i reflektující to, jak Red Hat funguje. On vlastně fungoval na jedné univerzitě v USA s tím, že to byla technická univerzita kolem IT. A on tam fungoval nejenom jako student, ale i myslím, že vedl nějaké kurzy a přednášky s tím, že vždycky, když byl nějaký technický problém, tak lidé se ptali, jako kdo by jim mohl pomoct, a oni říkali, hele, stačí, když najdete toho kluka, který nosí tu červenou čepici. A vlastně tím vznikl celý ten koncept Red Hat, kdy Mark Ewing nosil, ono to teda nebyl to tady tenhle klobouk, který teďka všichni nosíme, on měl klasickou baseballovou kšiltovku červenou, nebo lakrosovou, mluvám se lakrosovou, ale byl tím známý. Vlastně šlo o to, najděte toho kluka v červeném klobouku a on vám pomůže s vaším problémem s PC, s čímkoliv, co potřebujete, protože je to opravdu zkušený člověk. A vlastně tím i vzniklo jako takový to synonymum toho, že lidi s červeným kloboukem jsou experti kolem IT. Mně se asi jakoby na tomhle příběhu nejvíc líbí ta informace o tom, že Mark to nedělal vlastně pro peníze, dělal to, protože ho to bavilo a bylo to jeho osobní nadšení a něco, co ho motivovalo a naplňovalo. A bavilo ho to. A vlastně o tom i Red Hat je. A to je jeden z hlavních věcí, podle kterého my vyhledáváme lidi, nebo já jako rekruter, na co se hodně dívám a považuji to za jeden z hlavních faktorů. No a tím bych asi rovnou i předal slovo Jirkovi, který vám o tom poví trošku víc. Tak, děkuji, Luky. Já bych opravdu rád navázal na tvůj příběh o Marku Ewingovi a o nadšení, protože
řekl bych, že to je nedílná součást toho, jak se bavíme s kandidáty, jak se na ně díváme, co u nich posuzujeme. Samozřejmě technický background a skillset jsou velmi důležité a řekl bych, že stejně tak důležité je právě nějaká osobnost nebo mindset toho člověka. A pokud bych měl představit takového ideálního kandidáta pro Red Hat, což samozřejmě takový nejsou všichni, ale je to náš taky jako vysněný kandidát, je to někdo, kdo rád ovlivňuje věci kolem sebe, což vnímám v Red Hatu jako velmi důležitou věc a vím, že to je něco, co se nevyskytuje ve spoustě firem tady okolo. Funguje u nás něco, co se nazývá meritokracie, určitě to velká část z vás zná z open sourceových komunit a z upstreamu. U nás v Red Hatu to překládáme jako the best idea wins, nejlepší nápad vyhrává. A je pravdou, že velkou část procesu lze opravdu ovlivnit jako v uvozovkách obyčejný inženýr. Ať už jsou to rozhodnutí velmi lokální v rámci týmu, tak velmi globální v rámci celé firmy. To znamená, ideálně hledáme někoho, kdo je aktivní, kdo chce mít trošičku visibilitu v rámci firmy, která samozřejmě potom je i určitým způsobem oceněná kolegy a manažerem. A hledáme taky někoho, kdo se rád učí, a to dlouhodobě. Možná víte, že Red Hat vytváří, poskytuje, prodává svým zákazníkům spoustu různých tréninků, certifikací, kurzů. A všechny tyhle ty věci jsou zdarma pro každého, kdo u nás pracuje. A řekl bych, že Red Hat jako firma opravdu rád vzdělává svoje lidi dlouhodobě, ideálně po spoustu let. Lidi, se kterými mluvíme, lidi, kteří chceme nabrat na pozice, tak by ideálně měli v sobě mít nějakou vášeň pro technologie a určitou motivaci. To je taková hodně abstraktní věc. Samozřejmě neověřuje se to tak lehko, jako jestli někdo zná Python nebo Java nebo Linux. Ale myslím si, že ve výsledku to dává smysl, protože ten, kdo je motivovaný, kdo je spokojený v tom, co dělá, s čím pracuje, tak pravděpodobně je dobrý zaměstnanec. Otázkou je, jak to dokážeme určit. Pro mě osobně o tom určitě hovoří to, že se člověk věnuje technologiím ve svým volným čase. Jmenuje tomu nějaký volný čas, svoji energii, potažmo třeba i peníze, co se týče vzdělávání. To znamená, učí se něco nového, je schopný si udělat nějaký průzkum ohledně technologií a potom to, co se naučí, tak nějakým způsobem aplikuje. Dokáže si najít use case, procvičuje si ať už nový jazyk, co se naučí, nebo často se bavím s juniory, takže u nich to bývá i přechod z Windows na Linux třeba. Takže orientace v Linuxu, tom, jak systém funguje, skriptování v Bashi a tak dále. Tak, to znamená, můžou to být nějaké domácí projekty, může to být nějaký server virtuálka, může to být to, že si někdo hraje s Raspinou, můžou to být příspěvky do open source. Důležitá věc je, že vaše práce i ve vašem volném čase mluví za vás. To znamená, když potom přijdete na pohovor k nám a ukážete nám svůj profil na GitHubu, kde je třeba nějaký kód, nebo příspěvky do upstreamu, dobrovolnické projekty, vždycky vám to dá pár plusových bodů. Ta percepce těma pohovorujícíma, ať už jsou to manažeři nebo inženýři, je, že pravděpodobně vy jako člověk, který se věnuje něčemu ve svém volném čase nebo přispívá do open sourceu, tak budete takzvaný Red Hat fit. Dokážete být flexibilní, máte zkušenost s prací na projektech s ostatníma lidma a i když třeba ještě nejste nutně na tom levelu, který potřebujeme, velmi často je tam předpoklad, že se tam třeba dokážete dostat brzo, rychle, protože se, jak jsem říkal, učíte ve volném čase, to znamená, někdy dokážeme být flexibilní i v tomhle tom, může vám to přidat nějaké plusové body. Tak, Luky, můžete poprosit? Určitě, Jirko, jenom taková technická věc, můžeme posouvat slidy my, nebo koho to je? Super. Já jsem to nechal na vás, tohle, takže já nevím, kdy chci předbliknout, takže se omlouvám, že do toho takhle vpadám, ale dávejte si slidy, jak potřebujete vy. Super, super. Tak jo,
Já si myslím, že tohle je jako taková velice klíčová otázka. Jestli vlastně ten Red Hat je to, co byste ideálně chtěli a to, co doopravdy hledáte. Já teďka vlastně budu o tom mluvit, o tom vlastně, co jsme a nejsme a jestli je to něco, co by vám vyhovovalo. Red Hat jako takový je korporace, má 14-15 tisíc lidí po celém světě, vlastně největší Research and Development Centrum je tady v Brně pro Red Hat. I přesto, že to je korporátní společnost, tak přece jenom fungujeme trošku jiným způsobem. Není to prostě korporát, kde byste měli na všechno nějaké pravidla. Není to společnost, kde by vám vlastně vaši nadřízení řekli přesně a do detailu, co musíte a nesmíte dělat. Je tady spoustu svobody. Je tady prostředí, kde vás prostě nikdo nebude vodit za ručičku a očekává se vaše iniciativa, vaše proaktivita nebo to, že jste schopni vlastně pracovat i samostatně. Neříkám tím, teďka vás tak trošku možná odrazuju, ale chtěl bych, abyste vlastně pochopili, jaký je rozdíl a že vlastně ty očekávání můžou být úplně jiný, než to, z jakých společností přicházíte. Neznamená to, jako, že jakmile byste přišli do Red Hatu, jakmile byste nastoupili, takže vás hodíme do vody a prostě necháme vás plavat bez jakékoliv podpory. Tak to určitě jakoby u nás nefunguje. Ve chvíli, kdy nastoupíte, tak dostanete veškeré zdroje, které potřebujete k tomu, abyste opravdu uspěli na té pozici. A když už vás bereme, tak prostě vidíme potenciál, minimálně ten potenciál k tomu, abyste byli úspěšní. To znamená, v Red Hatu, jak už tady bylo zmíněno několikrát, je spoustu lidí, kteří rádi sdílejí informace a kteří rádi si povídají o těch technologiích, nejenom proto, že to je jejich práce, ale že je to opravdu vnitřně naplňuje a zajímá. To znamená, to, co můžete očekávat, když přijdete, tak opravdu první měsíce budou nároční, protože ten proces a ten systém, jak Red Hat funguje, je jiný a těch informací bude přehršel. Bude toho fakt opravdu hodně a bude to hodně o tom, jak budete schopni zapadnout vlastně do jiného systému fungování, který Red Hat přináší, ale zároveň budete mít vedle sebe kolegy, kteří s vám budou chtít mluvit, kteří vám budou chtít poradit. Za celou tu dobu, co já jsem v Red Hatu, tak když jsem potřeboval, tak stačilo napsat na Google Chat někomu, domluvit si schůzku, hodit jim to do kalendáře a nikdo nikdy mě upřímně řečeno neodmítl. Vždycky se našel u nich prostor, kdy byli ochotní se mnou mluvit i o věci, které prostě nebyly v jejich náplní práci. A to si myslím, že je na Red Hatu úžasný, že lidé, kteří tady pracují, tak mají zájem a vám pomoci, i když by v podstatě nemuseli. Tím, že Red Hat vychází z open source projektu, tak ta open source ideologie zasahuje do všeho, co děláme. To znamená, lidi, když na něco přijdou, když přijdou na nějaký nový způsob, jak vyřešit problém, tak to není, většinou nefungují tím způsobem, že by si to nechávali pro sebe, ale opravdu to komunikují dále, sdílí to se svými kolegy a snaží se, aby to nebylo jenom o jejich úspěchu, ale aby ten úspěch byl kolektivní. Ono někdy to zní jako tak trošku pohádka, ale upřímně takhle to je, jak já to vnímám ve svém týmu a jak fungují moji kolegové. Jak jsem říkal, na začátku toho bude opravdu hodně. Budete se muset naučit spoustu věcí, protože nebudete mít jenom jeden malý úsek zodpovědností, ale bude toho víc a budete muset zabřednout i do technologií, které neznáte a s kterými jste se nikdy nesetkali. To znamená, očekáváme od těch lidí, kteří k nám nastupují, takovou tu ochotu, ideálně nadšení k tomu se vzdělávat a zkoušet pracovat s technologiemi. Pro nás jsou to containers v téhle chvíli, cloudové řešení, Linux je samozřejmě takový základ, ale jde nám vlastně o to, aby byste chtěli růst, protože je to o vás a
nejenom o Red Hatu, ale jak Jirka už zmiňoval, nejlepší myšlenka vlastně vyhrává, tak je to o tom, aby byste měli možnost vlastně projevit to, co je pro vás důležité a to, co vás naplňuje. K tomu asi bych ještě řekl, vlastně na pravé části toho slajdu vidíte Freedom, Courage, Commitment and Accountability. Jsou čtyři takové základní hodnoty, které definují asi takový tento prostředí v Red Hatu. Máte tady spoustu svobody. Není to tak, že by vás někdo, že by tady byl nějaký velký mikromanagement, spíš skoro žádný. Je to o tom, že máte velkou svobodu vyjádřit to, co vlastně umíte a chcete dělat. A k tomu je ta svoboda. Na druhé straně je určitě accountability, je tady nějaká zodpovědnost za výsledky, které přinášíte. Red Hat není chaos, kde by prostě každý si dělal, co chtěl. Přece jenom je tady nějaký, jsou tady, my tomu říkáme guidelines, který směřují vlastně všechny Red Hatáky jedním směrem, aby to dávalo smysl. A k tomu vlastně je potřeba nějaký ten commitment a odvaha, aby jsme toho dokázali dosáhnout. To znamená, abych to zhrnul, tuto část, budete mít hodně svobody k tomu, abyste byli opravdu sami sebou. Dostanete spoustu času na to, abyste se vzdělávali směrem, který je pro vás důležitý. To znamená, pokud chcete jít cestou networkingu nebo pokud chcete jít po nějaké speciální, specifické pozici jako architekt, tak vaši manažeři a kolegové vám budou nápomocní k tomu, abyste získali informace, jakým způsobem a jak se tam dostat. To je asi za mě teďka v téhle chvíli všechno a předám zase slovo Jirkovi. Super. Tak od Lukyho jste se teď dozvěděli, co vás v Red Hatu potenciálně čeká. Někteří z vás už si možná řekli, super, tohle je to, co chci, a co teď? K tomu bych vám teda tak na tomhle slajdu ještě rád něco řekl. Určitě je dobrý se informovat ještě trošku víc a připravit se. Způsob, jakým nás můžete potkat, je jednoduchý. Vyskytujeme se na velké řadě eventů, ať už to jsou konference typu DevConf, PyCon, Linux Days, jak můžete vidět, jsme i tady a tuším, že zítra vás čeká Fedora Release Party. Jsme aktivní ve spoustě komunit, ať už to bylo zmíněné pivo, třeba Red Hat Developer Meetup, teďka nedávno jsme rozjeli i Red Hat Check Talk Stack, webinář o zajímavých technologiích, které v Red Hatu používáme nebo vytváříme, který probíhá jednou měsíčně. Pokud někoho z Red Hatu znáte, máte tam třeba známého nebo kamaráda, který tam pracuje, tak se s ním určitě pobavte. Jo? Myslím si, že to může být jeden z těch nejlepších zdrojů, jak se dozvědět o tom, jak u nás fungujeme v konkrétních týmech jako firma. Navíc, samozřejmě pro známého nebo kamaráda, to může být výhodný v tom, že vás může takzvaně referovat neboli doporučit a po ukončení zkušebky ho čeká odměna. Tak, řekněme, že se chystáte přihlásit, vybrat si nějakou pozici. Určitě dává smysl i tady na tenhle link, na naše job stránky, kde máme vlastně zainzerovaný veškeré pozice globálně. Lze si tam filtrovat podle jednotlivých lokalit. To, na co je důležité se dívat, jsou určitě requirements. Snažíme se job descriptiony psát tak, aby byly opravdu relevantní pozicím, aby se z nich inženýr, který ho zajímá práce, dozvěděl to, co chce, případně si rozkliknul nějaký link s technologiemi, který používáme a tak dále. To znamená, to, co je v životopise, je většinou opravdu relevantní té pozici. Většinou nemusíte požadavky splňovat na 100%, ale ty technologie byste měli určitě do větší míry znát. Dalším krokem pro přihlášení se na pozici je samozřejmě mít hotový nějaký životopis. K tomu bych možná dodal rád pár poznámek, protože už jsem jich viděl opravdu spoustu. Životopis je něco, co vás má prodat, co má prodat vaši zkušenost, něco, čím se prezentujete. Bude na něho pravděpodobně koukat spoustu lidí, to znamená, chcete to udělat co nejlíp.
moje doporučení je začít malým relevantním summary toho, co máte za sebou. To znamená to, co umíte, technologie, které vás baví a samozřejmě i to, co byste chtěli dělat, co je pro vás zajímavé, co byste se chtěli naučit. To ať už nám rekruterům nebo pohovorujícím řekne spoustu a hned ze začátku vlastně toho, co se do toho životopisu začteme. A pokud znáte i technologie pozice, na kterou se hlásíte nebo na které se hlásíte, zkuste to v tom životopise zdůraznit. Jo? Není potřeba zdůrazňovat, že vás baví rybaření nebo že jste před 10 roky vyhráli matematickou olympiádu nebo jste dobří, já nevím, v nějakém obskurním jazyku. Je dobrý zdůraznit to, co je relevantní pro tu pozici. A případně to i trošičku upravit dle té pozice. Určitě neříkám vymýšlet si, spíš zdůraznit relevantní zkušenost. Tak, poslední věc, kterou je dobrý udělat předtím, než se člověk přihlásí, potažmo, než ho čeká první pohovor, klidně i s námi z rekrutéry, tak je udělat si trošičku researche, prozkoumat, co ten Red Hat vlastně konkrétně dělá, čím se zabýváme, a klidně si přečíst i něco o naší kultuře a pracovním prostředí. Spousta, většina z toho je veřejná k přečtení, takže je dobrý si něco málo načíst, se pak můžete u pohovoru blisknout a pro nás opět to vypovídá něco o motivaci vás jako kandidáta a o vašem zájmu. Tak, potom ideálně přichází první kontakt s námi a to vám řekne něco zase Lukáš. Super. Díky, Jirko. Tady tato část je v podstatě nejenom o Red Hatu. Já jsem vlastně rekrutér a procházím spoustu životopisů, procházím spoustu interviews, kde se musíme vlastně rozhodovat, koho vybereme a koho ne. A tady tohle není asi jenom tak o Red Hatu, ale o tom víceméně, jakým já způsobem přemýšlím. To vám může vlastně pomoci i v tom, jakým způsobem přistupujete k jakýmkoliv výběrovému procesu a do jakékoliv firmy se budete hlásit. Takže základní rekrutér, nebo aspoň já budu mluvit teda za sebe, ať nemluvím za všechny, když někoho vybírám, tak většinou mám 1-4 kritéria, které jsou absolutně nejdůležitější a podle kterých se rozhodu dál. Ty se snažím vlastně najít ve vašem životopisu, nebo na vašem LinkedIn profilu, k tomu, abych vůbec věděl, jestli má cenu vůbec začít nějakou další diskuzi. To znamená, pro mě v téhle chvíli to bude určitě ta lokace, kterou už tady zmínil někdo v chatu. Dívejte se na to, co vlastně u toho job descriptionu je napsaný. Je to velice důležitý, jestli ta lokace tam je. Případně často pozic jsme schopni inzerovat i v dalších zemích. Není to vždycky diskvalifikační kritérium, nicméně je to jedna z hlavních věcí, po které já se dívám. Každá pozice je jiná, to znamená, nejsem schopen říct nějaké globální řešení nebo jak by se to dalo vyřešit, ale je třeba dobrá informace ve vašem životopise, že jste ochotní se relokovat, případně nějaký typ víza máte, pokud jste mimo Evropskou unii. Další věcí je jazyk. Red Hat je americká společnost a angličtina je absolutně nevím, jak to mám říct česky, jak to pořád říkáme v angličtině, tak se trošku zmaterej, ale musíte mít angličtinu. Nezbytná, děkuji. je nezbytná. Záleží, na jakou pozici se hlásíte. Pokud budete komunikovat s našimi klienty, tak očekáváme znalost minimálně B2, ideálně C1, ale pokud se hlásíte na některé pozice, kde budete víceméně komunikovat jenom interně, tak jsou případy, kdy bereme i lidi, kteří mají úroveň třeba B1. Z hlediska těch technologií, to je další kritérium, na který já se dívám, vždycky tam je zase 1-3 technologie, které jsou absolutní minimum. V mém případě, kdy já dělám technický support a DevOps, tak znalost systémové administrace Linuxu, nemusí to být Red Hat, nemusí to být CentOS, nemusí to být Fedora, můžou to být i jiné distribuce, které nás zajímají. Přiznávám, že se spíš dívám po těch Linuxových, ty Unixový, jsou relevantní, i když trošku méně. A další
další technologie většinou následují, to znamená pro nás to můžou být produkty jako OpenStack, OpenShift, Containers, Kubernetes, z hlediska automatizace je to určitě Ansible, z hlediska programovacích jazyků se díváme po Pythonu, C++, Go, Java. To znamená, to jsou nějaké takové základní tři, které vždycky hledám v tom životopise nebo v tom, co vy mě posíláte, nebo kde jsem vás našel na LinkedInu. A pokud to tam není, tak víceméně nemá smysl ani dále pokračovat. A je to víceméně, byla by to ztráta času na obou stranách. Vemte si taky ten případ, že vlastně na ty pozici se často hlásí desítky lidí. To znamená, spoustu lidí má třeba potenciál to zvládnout nebo rychle se to naučit, ale my hledáme často lidi, kteří ty technologie už nějakým způsobem se s nimi setkali nebo už je mají. To znamená, není to o tom, že vy byste nebyli schopni tu pozici dělat nebo že byste se nebyli schopni to naučit, ale je to o tom, že prostě v rámci těch desítek někdy opravdu se bavíme třeba o 50-60 kandidátech, tak někteří splňují ty kritéria trochu líp a proto vlastně se dostává toho, že jste zamítnutí. Já tady mám i poznámku o tom, že vlastně to vzdělání není až tak důležité. Je to víceméně o tom, že primárně nás zajímá, co opravdu umíte. Jak si hrajete s těma technologiemi třeba na vašich sestavách doma, nebo co jste se doopravdy naučili z hlediska těch zkušeností v předešlých firmách. Ty školy nás až takovým způsobem nezajímají, i když zase nechci říkat, že bychom je úplně ignorovali. Což dává opravdu jakoby potenciál nebo příležitost lidem, kteří třeba to vzdělání nemají, ale jsou takový opravdu nadšenci, že mají znalosti vlastně o třeba containers daleko větší než lidi, kteří tu školu vyšli. Jirka už to tady vlastně zmiňoval o tom životopise. A jediný hlavní účel životopisu je, aby vás dostal dál. Aby vás dostal vlastně na... Buď abyste mluvili se mnou, anebo abyste se dostali přímo už na to interview s tím manažerem nebo s tím inženýrem. A proto je dobrý se na to i tak tímhle způsobem dívat. Je to o tom, abyste zvýraznili v tom životopise, co je relevantní k té pozici, na kterou se hlásíte. Proto, jak Jirka říkal, opakuji to znovu, protože je to opravdu důležité, abyste zviditelnili ty vaše zkušenosti, které jsou v requirements u té pozice. Pokud jsou to ty, pokud tam máme napsané, že hledáme někoho, kdo zná kontejnery, tak mě zajímá opravdu hodně, abyste se třeba rozepsali trochu víc, jaký tooly používáte, jestli znáte nějakou platformu, jak jste se dostali třeba ke kontejnerům, kdy, jak dlouho s nima pracujete, specifické věci, jestli jste třeba schopni vytvářet images of containers, jestli děláte containers orchestration. To znamená, rozepisujte se, když už se rozepisujete, tak se rozepisujte o věcech, které jsou relevantní k té pozici, na kterou se hlásíte. A klidně to tam i zvýrazněte. Rozhodně nenavádím k tomu, abyste lhali, protože to k ničemu není a velice rychle se to objeví nebo ukáže na technickým pohovoru. Protože vlastně ten inženýr vás potom bude zkoušet z toho, co jste doopravdy, co jste napsali vlastně, že doopravdy umíte. Budeme se v rámci toho hovoru, když už vám vlastně zavolám, tak první, co mě bude zajímat, tak je vaše motivace. Já vlastně nejsem součástí toho týmu, toho technického týmu, pro který hajrujeme. To znamená, mě zajímá nejvíc, proč se hlásíte na tu pozici, proč odcházíte ze současné pozice. Proč jste si vůbec vybrali Red Hat? Jaký je hlavní důvod, co vás doopravdy motivuje? Může to být opravdu cokoliv. Pro někoho to může být, jak jsme zmínili, technologie samotné, pro někoho to můžou být peníze, pro někoho to může být zajímavý projekt nebo variabilita různých zodpovědností na dané pozici. Jediné, o co bych vás poprosil, tak ať si dáváte pozor, když už mluvíte s tím rekruterem nebo na tom prvním hovoru, ať nedáváte takový ty obecný klasický odpovědi. Vybral jsem si Red Hat, protože je to můj celoživotní sen. Já se pak podívám vlastně na historii u vás a vidím, že máte 15 letou zkušenost a nikdy jste se do Red Hatu třeba nehlásili. Nebo budu se vás ptát, jakoby, proč je to teda váš sen. Chtěl bych znát jako specifické věci. Nechtěl bych
Nechtěl bych slyšet takové ty věci, co slýchávám denně a který vlastně zapadnou mezi všema ostatníma. Buďte unikátní a přineste mě něco, co je unikátní přímo pro vás, kde je vidět, co jste vy. A strašně mi to potom pomáhají, protože já vlastně vezmu váš životopis, vezmu ty poznámky, které jsem si udělal během toho našeho prvního hovoru a vlastně posílám je tomu manažerovi. A velice mi pomůže, když tam můžu napsat, že ten člověk si hraje s kontejnerama sám poslední rok, protože ve své aktuální práci na to není prostor a jeho firma mu nechce dát příležitost implementovat tyhle řešení. Je tam vidět nějaká proaktivita a můžu mluvit o konkrétních věcech. Určitě se budeme bavit i o tom, kde tu práci hledáte. Budeme se bavit i o tom, kolik peněz si představujete a podobně. To jsou takový základní kritéria, které já samozřejmě komunikuji dále tomu manažerovi. Budeme se bavit i o vašich zkušenostech a o pozici jako takové. Takže je tam příležitost na vaše otázky a na váš zájem. Taky mi hodně říká to vlastně, na co se ptáte a co je pro vás důležité. Nezapomínejte na to, že rekruter nikdy nepracuje na jedné pozici. Má jich spoustu. To znamená, i když to třeba nevyjde tady u téhle, tak zkuste navázat, nebo ptejte se na to, jak bys, jestli třeba ty pozice, které vás zajímají, jestli budou otevřené v blízké budoucnosti. Zkuste udržet kontakt a vytvořit určitý network, který vám pomůže k tomu, abyste případně v budoucnu mohli najít pozici, která by byla více relevantní. OK, Věrko, už mluvím trošku dlouho, tak pojď ty. Dík, já jdu na to teda. Já tady mám poslední svůj slide. Chtěl bych vám něco říct o tom, jak probíhá interview proces v Red Hatu. Je tam několik věcí, které řekl, že se opakují u většiny pozic. To znamená, ve chvíli, kdy se přihlásíte na pozici, rekruter, já, Lukáš nebo jiní z našich kolegů, tak řekl bych, do pár dní se k vám dostanou, podívají se na váš životopis a pokud to vyhodnotí pozitivně, budou se s vámi snažit naplánovat telefonát. Ten telefonát většinou trvá 30 minut. Je to něco, co nám má dát vědět něco víc o tom, co máte za sebou, co byste chtěli. A samozřejmě se budeme bavit i o motivaci a mindsetu a potom dalších praktických věcech typu datum nástupu, finanční očekávání a tak dále a tak dále. Pokud se domluvíme, že to spolu zkusíme dál, většinou nabízíme jednu nebo více pozic a na ty se potom jako kandidáti hlásíte. Ten další proces je takový, že posíláme váš profil a naše poznámky manažery. Ať už předtím nebo někdy potom může přijít nějaký test nebo domácí úkol. Většinou to nebývá nic, co by rozhodovalo o vašem osudu, pokud to nedopadne fakt špatně, ale je to spíš nástroj, který nám pomůže vás trošku víc poznat a poznat vaše znalosti. Většinou bývají dvě kola interview s manažerem a s inženýry. Někdy se pokoušíme to smrsknout do jednoho dalšího, někdy jsou potřeba tři, ale v průměru opravdu většině případů ty dvě. Co se týče pohovorujících, naše týmy jsou často globálně distribuované. To znamená, počítejte s tím, že ať už čas nebo celé interview bude probíhat v angličtině. Co se týče toho manažerského kola, řekl bych, že tam probíhá diskuze spíš o ať už soft skills, nebo o tom, jak člověk zapadne do týmu, jakou má osobnost, protože to je pro nás samozřejmě taky důležité a není tak technické, ale nemusí to tak vždycky být, protože spousta našich manažerů vyroste z inženýrské pozice a začne manažovat ať už svůj nebo jiný tým. Takže často ten technický background mají. Co se týče inženýrského kola, počítejte s tím, že inženýři se budou ptát na spoustu otázek, jak do šířky, tak do hloubky, co se týče technologií obecně, to znamená jazyků, systému a tak dále, záleží na konkrétní pozici. Moje rada je, velmi pravděpodobně nebudete vědět všechno. Přiznejte to, že neznáte odpověď na tu otázku,
zároveň sdílejte vaše myšlenkové pochody. Jo? Zkuste k té odpovědi dojít. Velmi pravděpodobně se stane, že některý z inženýrů vám pomůže nebo vás, nebo se vás pokusí nasměrovat. I to je vlastně něco, co nám řekne o tom, co znáte a co byste třeba brzo mohli znát. Jo? Není to jenom o tom znát správnou odpověď, ale vlastně pochopit, jakým způsobem přemýšlíte. Tak, co se týče nějakých dalších rad, nezapomeňte se ptát. Ať už v průběhu nebo na konci interview budete velmi pravděpodobně vyzváni k tomu klást nějaké dotazy, ať už ohledně práce samotné týmu nebo technologií. Klidně si sepište seznam pár otázek před tím pohovorem. Jedna věc je, že zase působí to svým způsobem dobře. Budete vidět, že opravdu máte zájem o ten tým, že přemýšlíte nad tím, co budete dělat a jak to budete dělat. Ukazuje to váš zájem. Tak, co se týče délky toho procesu, řekl bych, že na většinu technických pozic se můžeme bavit o 3 až 4 týdnech od prvního kontaktu až po finální, ať už nabídku nebo zamítnutí, pokud dokážete projít těmi 2 kola. Zamítnutí je věc, která se vám určitě může stát. Je to tím, že naše požadavky na pozice jsou, řekl bych, o trošku vyšší než ve většině firm tady okolo. Už jsem to zmiňoval před chvíličkou. Ta znalost, kterou hledáme, je často jak široká, tak hluboká a ne nutně jenom v jedné technologii. Výhodou je, že pokud neuspějete, vždycky se můžete vaší kontaktní osoby zeptat na to, co zlepšit. To znamená, když jsem mluvil na začátku o tom ideálním kandidátovi a o tom, že by to měl být někdo aktivní a zvídavý, určitě to aplikujte i tady. Jo? Ať už my rekruteři vám můžeme buď poslat nějaké odkazy, anebo zjistit, co na tom pohovoru mohlo být lepší a jakým způsobem to zlepšit. Samozřejmě to zase bude vyžadovat určitou časovou investici od vás. Každopádně to, že neuspějete, určitě není konec světa a neznamená to, že to bylo naprosto zbytečný. Předpokládám, že i kandidáti, kterých to dopadne takto, tak si z toho něco vezmou, zjistí, jak se dělají pohovory v Red Hatu a na konci nebo ve výsledku potom tohle to můžou využít, aby to zkusili v budoucnu znova. To, že jste neuspěli, rozhodně neznamená, že už se do Red Hatu nikdy nedostanete. Pobavte se o tom s náma, domluvme se, co a jak dál, pokud máte stále zájem a ozvěte se znovu. To takový napsané pravidlo je, že by tam mělo být minimálně 6 měsíců, pokud tam byla opravdu nějaká hodně nedostatečná znalost. Může to být samozřejmě i dřív, je to všechno na vzájemné domluvě a určitý předpoklad je, že v rámci té doby, než se znovu přihlásíte, tak se někam posunete, co se týče těch znalostí, které potřebujeme. Tak, to znamená, pokud z toho má být jedno poučení, zůstaňte v kontaktu s vaším prvním kontaktem, ať už je to rekruter nebo někdo další a bavte se spolu. Jo? Dřív nebo později to určitě vyjde. Tak, to je za mě dnes asi vše. Luky, nechám na tobě poslední slide. Díky, Jirko. Já bych to asi rád jako zakončil tím, že to opravdu, že možná ty naše nároky jsou větší, ale když už, jestli ten váš zájem opravdu je o ty technologie, jestli opravdu chcete, jestli se vám líbí, jakým způsobem Red Hat funguje a že jsme tak trošku jiní a přinášíme i něco jiného, nejenom do pracovního života, ale i do osobního života, tak to za to extrémně stojí. Je to o tom, že budete pracovat s lidmi, kteří chtějí, kteří do toho nejsou nuceni. Samozřejmě nebudu říkat, že takhle si to ve 100% případech. Je nás 14, 15 tisíc a každý tým bude trošku jiný. Ale chtěli jsme,
aby jsme vám tak trošku ukázali, jakým způsobem vlastně fungujeme při vybírání těch lidí, jakým způsobem funguje Red Hat a že tady je spoustu skvělých věcí, hlavně pro ty lidi, kteří chtějí a mají zájem růst osobnostně, profesně a chtějí třeba i zanechat nějaký impact v poli IT nebo i ve společnosti. Protože u nás to není vždycky jenom o té technické části nebo o technické stránce věci, ale jak vidíte, tak účastníme se spoustu různých konferencích, mluvíme, šíříme nejenom vlastně naše technická řešení, ale i ten mindset, který je hodně, hodně liberální a dává hodně prostor být unikátní ve velké společnosti. Takže nechtěl jsem vás určitě odradit tím vším, co všechno se díváme a co všechno potřebujeme. Rád bych i třeba zmínil to, že teďka rozjíždíme nějakou další iniciativu, testovací iniciativu, kdyby jsme rádi propojovali lidi, kteří mají velký zájem o open source technologie s našimi inženýry, aby třeba zkoušeli a rozvíjeli se v technologiích, které my hledáme nebo které jsou required na našich technických pohovorech. Teoreticky nebo i prakticky by to mělo znamenat, že ti lidé jsou pak více připravení a jsou schopni více odpovídat na technické otázky, které tam padají. To znamená, pokud jste člověk, který si myslí po téhle celé přednášce, že Red Hat je opravdu společnost, kde byste byli spokojení a kdybyste se cítili naplnění, tak doporučuji dvě věci. První je, jestli Jirka může hodit link do chatu, kde můžete se přihlásit do našeho CRM a my bychom vás po konferenci kontaktovali a můžeme si popovídat nezávazně absolutně o tom trošku více do hloubky, jestli je to opravdu to, co hledáte. A můžeme vám dát tipy, jakým způsobem se můžete na celý ten proces výběrový připravit. Zároveň dneska od 5. hodiny, jestli se nepletu, máme tady slot, kde budou moji kolegové vám k dispozici. To znamená, jakékoliv dotazy budete mít, tak rádi i dále zodpovíme, nebo můžeme zase jít trošku hlouběji. Ještě asi z hlediska těch posledních typů je obrovská výhoda, že když už s vámi komunikujeme, když se přihlásíte na nějakou pozici, tak vždycky odpovídá konkrétní rekrutér, máte na něho konkrétní kontakt a e-mail. Asi se vůbec nebojte zeptat, co jakoby nestačilo k tomu, abyste se dostali dál. Ta proaktivita nebo ten váš zájem o to se zlepšit je ukazatelem, na který já se osobně dívám hodně a neberu to, že byste mě obtěžovali, ale opravdu se snažíme jako podat informace k tomu, aby ten člověk měl šanci se zlepšit a případně se příště dostat dále. A fungujeme přes LinkedIn hodně, to znamená, můžete si nás přidat i tam. A počítejte také s tím, že každý ten tým funguje trošku jiným způsobem, a to i z hlediska toho výběrového procesu. To znamená, ne vždycky to bude úplně stejné, ale je to podobné. S tím ještě bych zdůraznil, někdo se tady ptal v chatu, viděl jsem, jak je to z hlediska těch certifikací. Je to velké plus, hlavně pokud se dostáváte dál jak RHCE a výše, tak je to velký plus. Neznamená to, že bychom vás automaticky vybrali, ale když třeba nevidím ty specifické technologie, které jednoznačně hledám a vidím tam RHCE, tak minimálně vás budu asi kontaktovat a třeba se poptám. Ještě se nám hodně stávalo, že lidi se báli z hlediska své angličtiny. Pojďte to aspoň zkusit. Jo? Každý ten tým to opravdu... To requirement na tu angličtinu je trošku jiný a je škoda přijít třeba o příležitost jenom proto, že vy si myslíte, že vaše angličtina není dostatečná, když může být. OK, takže za mě je to asi teďka
všechno. Opravdu asi víte všechno. Teďka už zbývá jenom, jestli máte ještě nějaké další dotazy, případně nevím, jestli ještě máme vůbec čas, jestli můžeme, ale jak říkám, od 5. hodiny vám budeme k dispozici, to znamená při nejhorším tam. Čas máme asi 10 minut nebo 7,5 k tomu, abychom mohli pro ty, kteří mají nějaký dotaz, aby ho napsali nebo mi sdělili a já jim umožním se zeptat. Já bych měl na vás, pánové, jeden dotaz. Přednáška se jmenovala, jak získat červený klobouk. Ta zůstala nezodpovězena, tak kdybyste mohli, co je potřeba, kromě toho, že projdu úspěšně výběrovým řízením a zapracuji se, tak kdy nastane ten správný okamžik, kdy mě pan generální ředitel poctí a pasuje červeným kloboukem? Je to jediná, hodně lidí se nás právě na to ptalo na konferencích a proto jsme to taky nazvali tu přednášku. A je to o tom, že projdete výběrovým řízením, dostanete nabídku a pak následující týden, dva dostanete s fanfárou a ceremonií krásný červený nový klobouk přímo jenom pro vás. To je super. Tak s Red Hatem jsem se setkal kdysi tím, že jsem vyvíjel v Javě několik let a v JBossu a měli jsme servery i s Red Hatem, takže, ale už je to teda delší dobu. Takže ptám se posluchačů nebo těch, co sledovali bedlivě přednášku, jestli mají nějaký dotaz, tak aby položili do chatu. Případně, aby... Vidím tady Ondru, že se ptá na ty cizí jazyky. Angličtina je teda základ. Většinou máme některé pozice, kde vyžadujeme i další jazyky. Ty nejsou ale až tak tolik technické. Máme tady celý tým, který vlastně pomáhá překládat některé tikety od našich zahraničních klientů. Tady se bavíme o němčině, bavíme se o španělštině, francouzštině, nizozemština, ruština, doufám, že jsem, italština ještě, ano, ještě italština. Ale to nejsou až tak technické pozice. Většinou u těch technických pozicí opravdu potřebujete jenom angličtinu. Já bych se chtěl zeptat, Co ženy a Red Hat, jestli nám můžete prozradit, pánové, kolik žen u vás pracuje, nebo jak to, nebo jste, a předpokládám, že jste převážně mužskou, že tak 75% je mužů, bych typl. Jirko, chci se toho uchopit? Asi jo. Vlastně máš, Jiří, do určité míry pravdu. Red Hat jako asi jakákoliv jiná IT firma, tak má převahu mužů. Na druhou stranu tady to téma nejenom žen, ale obecně diverzity je pro nás důležité a je to jedno z velkých témat za poslední roky. Takže může to být více žen, snažíme se do Red Hatu dostat, ať už to je spoluprací třeba Spy Ladies anebo s jinýma komunitama, tak soustředí se na vzdělávání a různý internship programy. Tady tohle to jsou minimálně pár aktivit, kterými se snažíme dostat trošku víc diverzity do firmy. Abych na to ještě trošku jako navázal. Je to tak, jak Jirka říká, ta diverzita je pro nás extrémně důležitá. Red Hat jako takový je tvořený hlavně lidma. Je to hlavně tou kulturou, kteří ti lidé vytváří. A pro nás je diverzita, různorodost těch názorů neskutečně důležitá. Proto se snažíme, a ta iniciativa je poměrně velká, k tomu, aby to nebylo samozřejmě jenom o ženách jako takových, ale o lidech, kteří můžou přinést něco unikátního, něco nového do naší již tak bohaté kultury a vlastně pomáhá nám to být
velice flexibilní a velice kreativní v mnoha ohledech a nejenom těch technických, jak vlastně vyřešit problémy současné doby. To znamená, Jirka tady zmínil PyLadies, je tady těch skupin, hlavně teda těch žen, když se o nich bavíme, kteří se snaží jako získat nějaké ty technologické zkušenosti k tomu, aby se k nám mohli přidat, a z hlediska Red Hatu ta iniciativa je velká k tomu, aby jsme jim k tomu pomáhali. Já děkuji, pánové, za vyčerpávající odpovědi. Ostatní, to byla, bych řekl, poslední tečka, protože čas nás tlačí, za 9 minut začíná další přednáška, takže já Jirkovi a Lukášovi moc děkuju, přeju jim hezký zbytek dne a někdy zase naviděnou, a vy ostatní si udejte kafičko, čajíček nebo nějakou sušenku po obědě a ve 14.00 se budu těšit na další přednášku. Pánové, díky. Děkujeme, mějte se fajn. Díky moc.